Takže vás tady vítám u dalšího dílu Just Cause 2. A jak si možná pamatujete, tak v minulém partu jsem říkal, že v tom dalším partu, nebo v tomhle, ne v tomhle, že prostě tenhle ten part bude úplně speciální, že to bude třeba takový hodinový speciál, který nebudu dělat mise, budu tam dělat jenom kraviny nebo něco, co mi napíšete do komentářů, ale nakonec jsem si řekl, že by bylo asi lepší to udělat až potom, co dohrajeme celou tu hru, protože já v minulém partu jsem ještě vůbec netušil, že už jsme skoro na konci hry, jsem si myslel, že jsme tak v půlce, protože tahle hra je fakt úplně neskutečně dlouhá, no ale jak jste mi potom psali v komentářích, tak jsem se dozvěděl, že už jsme skoro na konci, navíc jsem si toho všimnul i tady, jak můžete vidět v pravém dolním rohu, už se nám tady nenačítají ani žádný další mise, ani mise pro frakce, ani pevnosti, ani nic takového, takže nám zbývá už akorát dokončit tady tu misi, tady tu, potom ještě tady tu a nevím, jestli je tu ještě nějaká další. No a potom už tady budeme mít misi pro agenturu, která bude už asi teda úplně poslední. Takže nevím, jestli to teda všechno stihneme už v tomhle tom partu. Ale jestli ne, tak bude potom teda ještě jeden part a ten už snad bude úplně finálovej, no a potom třeba si můžeme dát ten speciál, třeba hodinovej, ve kterém budu dělat nějaký věci, které mi napíšete do komentů. Takže my tady teďko pojedeme sem a uvidíme, jak dlouhá bude tahle ta mise a podle toho potom pojedeme dál, nebo nepojedeme. Tak jdeme na to. Zase jsem si to nezesílil, já jsem takový chuj, tyjo. Ok, vůbec jsem tě nevnímal, protože jsem tady dělal něco s mobilem, ale... Ale snad to nebude ledit. No a ty o tom mi neříkej, že to bude zase čištění... Jo, obsazování pevnosti. Super, tyjo. Takže zase klasika prostě někde... Jo, jasně, prostě sejmu tady nějaký chuje a potom tady všechno vystřílet a ještě to nějak obsadit. Jasně, zase je to všechno na mě, tyhle. Dobře, ale když jinak nedáte... Ty jsi nějaký rychle, pojď sem, pojď sem! Tak to se ale pěkně posral, počkej. Tak... Jdeme kulometčíka. Tak, vidíš to. Ještě někdo? Jo, ještě tebe. Tyjo, já mám dneska mušku, to je hrozný. Že bych si vzal tu broxnu. Ne, to fakt nechci. Tak až tak, kdo pak je to ještě další? Tak. A náboje, hele jo, ty si budou hodit. Když na to žádný nepřidalo, ale... Ale, to je jedno. Tak ještě tebe, a teď už jsme skoro mrtví, tyjo, to se mi vůbec nelíbí. Tak se tady trošku vyhýlujeme za sloupem. A půjdeme za ním. A tady bychom si mohli nabrat náboje nějaký kaš. No tak granáty máme, počkej, ty nepotřebujeme. A ty jak umíráš ty vole, techniku? Jsi hrozný. Tak, jo, ty už jsem si říkal, že tam nedostřelí. Počkej, takže ještě jednoho snajpera si jmeme a máme to. Kaš. Tak. Ty jak to, že na ně nemůžu? Tak. Jo, dobrý, a je to. Good, yes. Tak, počkej, co tady máme? Prachy, ty chci. Jděte sem, prachy, jo. 2500 sice nic moc, ale vždycky se to hodí.
Tak tam máme něco dalšího, doufám, že to budou další prachy, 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 prachy. A nebo náboje by to mohly nebejt, i když ty tady, tady v těch bednách nebejvají. Tak. Ty tady jich je úplně jak nasráno, to je hrozný. Ty ve 259 headshot, za chvíli máme 206. No, už je to tady, tak. Ale jak tak koukám, tak nám docela ubejvají náboje do našeho samopalu. Takže by to chtělo to rychle napravit. Takže buď zavolat si Black Market a zaplatit si to, a nebo tady někde najít na zemi nějakou muničku, ale... Čekaj, tu kašt, máme tady. Jo, dobrý, máme to. Ty si tady budeš ještě zpívat u toho, jo. Čekaj, kde jsou další? No, rychle, ty ve, kam jdeme? Jo, takhle, tak s autíčkem, jo, ještě s kulometčíkem, ty ve, jasně. Čekaj, teď mě něco napadlo. Dáme si takhle krásně auto. A, kaš. Sejmeme přímo tady tebe. Si nemusíme plejtovat náboje, naše drahocené náboje. A potom sejmeme ještě tady někoho, třeba tebe. Pak tebe. A pak toho, RPGčka, který tady po nás jde. No to ne, to si děláš prdel. Dobře. Tyve, to je takový kretén, on se prostě o sebe neumí postarat sám, to musím furt stát za prdelí, aby ho nechcípnul. To je fakt hrozný. Tak jo, ještě jednou. Ukaž, odkud to je tady. Tak fajn. Čekej, ono, myslím, že nějak šlo tady to si vzít. Když tam, jo, mezerník, tak to odmontuju. Takže to je úplně super a máme tam nekonečno náboju, což je ještě víc super. Protože já jich vyplej tomu asi celkem dost. Takže, tak, ještě tebe a všechno tady vystřídíme prostě, úplně jako největší kingové. Tyve, nejdeme teď někudy jinou než předtím. No, asi ne. Traktor, jo. Tyjo, ten teďko nepotřebuju. Ale jako tyve, nezdá se vám trochu zbytečný to tady obíhat tady přes nějaký keře, nebo čekaj, co to vůbec je, tyve, nějaký palmy, nebo co? Ne, to asi ne. Když trochu to vypadá jako nějaký malý palmy, ale nevím, co to je. Takže tady máme další. Tak, ale jako mohl by si taky běžet trošku rychlejš s tím kulometem. Já chápu jako, že je to těžký, ale mohl by si trošku pohnout, protože tady ten technician se o sebe prostě neumí postarat sám, takže tady musíme za něj všechno dělat my jako kretén. Tak, lékárničku teď nepotřebujeme. Ale mohli bychom si vzít ty prachy, protože... Tak, tak koukám, tak tady pořád jsou. Což je pěkně blbý a doufám, že toho techniciana teďko nezabijou. No, hele, zatím se drží, má ještě tak půlku života. Tak to snad zvládne Hošan. Tak. To celkové zabití 1200, hej, dobře. Ne, tyva, já jsem zabil svýho, jsem nějaký kretén. Když oni všichni vypadají stejně, no, tak jako jste si mohli vzít aspoň nějaký odlišný uniformy, tyve, třeba nevím, nějaký kombinézy nebo co, ne. Tak, auto jsme odbouchli i s kulometčíkem, což je super. A ale koukám, že je někdo další. A technician se nám zatím drží. Sice má už jenom tak jednu třetinu života, ale už jsme se dostali dál než předtím, což pokládám za úspěch. No počkat, tady už jsme předtím byli, ne? Jo, a tahle je ten RPGčkař vlastně, jo, jasně, takže tady jsme ještě, tady jsme teda ještě byli, jako, dobrý, takže to by snad bylo po něm už. Jo. Ještě někdo? Nebo je to všechno? Je to by bylo super. Teď už můžeme konečně odhodit náš kulomet a pohybovat se rychle, jako teď mě se napadá. Ale, počkej, to nechci, to už mám. Tak, jo. Ty vole, jak si to jako představuješ, mít jenom takhle málo životu, ty jsi úplně debil prostě. Chytejte. No, jak se vám to líbí, ha, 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 ha.
Tyhle, tady je můj raketo. Ach jo. A doufám, že už to bude tady odsaď teďko. A fakt nechápu, jak ho můžu po každý zabít, to je prostě takovej kripl, to není možný. Ukáž, ukáž, jo, máme to tady odsaď, super, a má plný životy, takže je to v cajku. Máme 180 nabojů našeho raketometu, takže to vypadá, že bychom to mohli zvládnout. Hele, bečka, tohle si chci taky sejmout. Tak tebe taky, tebe taky, tebe taky. A vidíš, tak to jde s tím raketometem. Chytej. Kupé vylítnou vždycky, ne, tě. Jo, tak s obrněným. Na mě si nepřijdete. Počkej, ještě vrtulník? Tak to jo. Počkej, ještě. Ne, proč vždycky musíš střelit vedle? Jo, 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 dobře. Tak. Žádné další posily. Yes, máme to. Jo. Yeah. Chaos plus 7500 a 17500 dolarů. Tyjo, koukneme se, kolik máme. 624 000, tyjo, fakt úplně bomba. Proč se o to vyrapidí, když už žádné další mise nejsou? Bazlivou frakce, jo takhle, aha, jo tak vidíš, jsou další mise, jo, Nějak hodně, ne? Počkej, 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 to jsem nějak, nelíbí, mise frakce, jo takhle. Aha, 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 no, tak ale my si teď kupujeme třeba tady tu, s názvem Lest, takže to je něco s lesem, ale ještě st, takže něco úplně jinýho. Jo, jo, vůbec jsem tě neposlouchal. Čekej, ale tu my jsme teďko... Jo, my jsme tady. Aha, tak to je pěkně daleko. 13 kiláků, to jsem ale myslel, že je dál, to jsem myslel, že ta mapa je větší. No, tak ale ono, 13 kiláků, ono je to celkem dost. Takže si zavoláme našeho Black Marketa. A uděláme přesně to, že si klikneme na přepravu. Tady si najedeme na letiště a převezeme se tam, sletíme si barákem a půjdeme na tu misi pro frakci, která doufám už bude trošku zajímavější než tady to klasické obsazování území, jako jsme dělali teďko. Tak. Oh yeah, jsme tu. A jo, přímo tohle to je. Takže bude stačit, když si tam krásně sletíme barákem. A začneme tu misi, která doufám už bude fakt trošku zajímavější. Počkat. Je to, jo, je to mise frakce, dobrý, není to obsazování území. Už jsem se lek. Tak. There are ordinary enemies of the people and extraordinary. The airbase commander Ace Hamza is one of the latter. And I want him deeply humiliated. I want you to steal one of the planes from his base and attack another government base with it. That way the bastard Hamza will be punished by his own people. Ja, co to je? No, to je furt blbne mobil, to je hrozný. Já vůbec nemačkám, on se rozsvicuje, tyhle. To se mi vůbec nelíbí. No tak, ale jdeme na to. Doplnili jsme si náboje a... Jo, máme asi ukradnout letadlo. Podle toho, jak tak... Vypadá ano, už po nás jdou všechny jednotky, všechny vrtulníky, úplně všichni nepřátelé prostě. A to nás nezastaví prostě, my si sedneme do kokpitu našeho Airbusu a poletíme někam tyve na dovolenou do Egypta třeba. Tak, jo, to by šlo. No a co máme udělat za útočnou venskou základnu, ale na kterou, počkej, to jste mi neřekli, jo, tady na tu, OK. Doufám, že to nějak po cestě nezničím tu stíhačku, nebo že po cestě nezničí oni nás, což je taky docela pravděpodobný, ale začali jsme to celkem slibně, takže snad to zvládne. Mohli bychom si dát i nějaký trošku kaskadérský kousky, když už máme takovou akrobatickou stíhačku. Jo, tak. Evo no. Ještě vývrtku jsem mohl zkusit, ne, to by bylo na dlouho.
Tak ještě tu máme daleko 4 kilásky. Ty ale to jsem zvědavý, jak to s tou stíhačkou budu bombardovat, protože já to se stíhačkou fakt vůbec neumím, protože můžeme střílet jenom takhle dopředu a pak ten ukazatel zmizí a můžeme střílet stejně jenom dopředu. I rakety, takže to je pěkně blbý. S vrtulníkem aspoň můžeme otáčet s tím kulometem a nastavovat si přesně, kam chceme střílet, ale tady, jak tak koukám, tak s tou stíhačkou prostě budeme muset tam přesně namířit a jít na to. Počkej, kde byl tam ten první? Jo, on je tam jenom jeden ten bot, jo. Budva. Jo, jeden. A zase mi to tady ukazuje tady napravo takovou tu červenou šipku jako minule, tyjo, to je asi nějaký bug, nebo co, vůbec se mi to nelíbí prostě. No a my jdeme teda zaútočit na základnu. Tyba, to byl fakt útok, jak... radši nic. Či jak to obrátíme a půjdeme na útok číslo 2. Třeba... ne! Tyba, to prostě nejde se stíhačkou. No... ne, to si... tyba, to si ze mě děláte prdel, že to musím udělat se stíhačkou. Toto nemůžu vybombit normálně svým raketometem. To fakt tam musím letět s tou stíhačkou. A vystřílet to ze stíhačkou. To se mi fakt vůbec nelíbí. Dobře. Tak jo, takže si dáme střih, až tam budu, tak to zapnu. Tak, už se pomalu, ale jistě blížíme k základně. A doufám, že teďko už to tak neposedu jako předtím, takže už začneme střílet teďko, začneme střílet ty rakety a úplně všecko prostě. Tak. Zaútoč na vojenskou základnu, no dobře, ale kdybyste mi aspoň řekli, co tam mám zničit v té základně. Ty vole, fakt nechápu prostě. A navíc ještě nemůže být stíhačka zničená, no. To je fakt nejhorší věc, prostě já to s tou stíhačkou vůbec neumím, jako lítat s ní umím, ale jako když mám prostě zaútočit s ní někam a nemůžu vůbec si nasměrovat ty rakety tam, kam chci, tak to je úplně peklo prostě. Zkusím ještě jednou takhle obrátit teda. Tak, a snad už to teďko půjde líp. Počkej, trošku zpomalíme. Začneme střílet. Jo? Dobře. Tak to jsem myslel teda, že budeme muset vystřílet úplně prostě celou tu základnu, tomu úplně všechno na ní a jsem si říkal, že to vůbec prostě nedám, že asi dám střih a nakonec jsme to teda dali. Úplně stylově jsme teďko přistáli s naší stíhačkou. No a mohli bychom ji tady ještě zrušit, jo, tady je toho snajpera určitě. Potom tady je toho druhého snajpera. Kdybych se trefil taky, viď? No, to je lepší. Tak zatím zničíme tohle taky, to taky, tohle taky. A teď! Přijde velký finále a to v podobě tohohle. Což je ty nějaký vysílač nebo co? Jo. Pěkně. Aha. A padá to nějak pomalu, jo. Trošku asi nízká gravitace, ale... ale... tyve, pěkně se to rozpadlo teda. Tyve, to mě říkajte, že tady máte ještě nějaký tyve kulometčíky nebo co. To vám za to tyve tady rozstřelím plynojem. V minulém dílu vodojem a v tomhle dílu plynojem. Tak. Dobrý. Mělo to o 19% týhle základny. No a... já si myslím, jo, přesně to si myslím, že by to pro tenhle ten díl mohlo stačit. Odemklo se nám teda celkem dost dalších misí, což jsem vůbec nečekal. A teďko bych chtěl teda po vás, abyste mi napsali do komentů, jestli v příštím díle mám dát rovnou tady tu misi pro agenturu, a nebo jestli v příštím díle mám dát tady ty další mise pro frakce, taky ty prostě menší mise. A jo, jo, přesně tohle mi napište do komentů. Takže já se tady teda s váma zatím loučím a u dalších videí zase krásný pohled na Himalaje. Čus bambus!